Dneska to je asi po třetí, co jsem si přinesla lesní jahody. Oni tím, jak je ještě země celkem suchá, tak ty kořeny mají skoro na povrchu, takže ani jsem je nemusela nějak vyrývat. Šlo to lehce, odstranila jsem ty staré listy a šlahouny a teď jsem si koupila truhlík a teď si je tam přemístím. Doufám, že budou plodit tady, ta už, tu už mám od 20. března a tady už měla květ na květy, ale protože je takový střídavý počasí, no, tak jsem musela tady trošku přitopit. Tak uvidíme, jestli se zpamatujou. Jinak tyhle, a ty ještě mám tamhle jedny, přesadím. By se mi to vyšlo na parapet ven. Tak jo. A dneska je 12. dubna. První jahůdka dozrála v té zimě. No, květu je dost ještě. Jestli to dozraje. Je, mám radost, dneska jsem si všimla náhodou. Ale já udělám asi jednu věc, že natrhám venku trávu, nechám ji uschnout a trošku je podložím. A tady je plno šlahounů už od těch růžiček nebo sedíček, nebo jak to nazvat, ten střed té jahody. Tak tak jsem je ustřihla, kde už byly takhle tyhle konce a dělaly se lístečky, tak jsem je ustřihla a tady venku jsem je nasadila. A už tam jsou, pardon, už tam jsou lístky, tak uvidíme snad, jako tady, vidíte? Tady. Tamhle už je tady ten v rohu. Už bude kořenit. Ta jahůdku ještě ji nechám asi jeden nebo dva dny, tak se mi tam podložila lístečkem. A uvidíme. Má pořád zima, je to takový střídavý, chvilku je teplo, chvilku zima. Včera bylo teplo, ale pak se zatáhlo a tak se ochladilo asi na 13 stupňů.